Čaute všichni Spartani a Spartanky, dnes vás vítám z Prahy. Dnes půjdeme na Letnou na spartanskou tečku. Ale nejdřív si tu Prahu trošku ukážeme. Nevšimli, tak za kamerou je můj brácha Matesman podtržítko MM. Takže ahoj lidi, já vás vítám u mojí části na tomhle videu. Chtěl bych se představit, moje jméno je Matesman podtržítko MM. Jsem tady Míšův brácha. Jsem teďka chvíli jeho kameraman a taky fandím Spartě samozřejmě, ale nemám spartanský dres. Jezdím na kole, mám na YouTube přes 470 odběratelů. Můžete mě taky dát odběr, ale hlavně dejte odběr našemu Spartanovi. Tak jo, to by bylo všechno ke mně a teďka si jdeme ještě víc ukázat Prahu. Myslel jsem si, že bude obrovská zima, ale takovýhle vedro, to jsem v Praze dlouho nezažil. Jelikož je 1 hodina, tak jsme se rozhodli, že si dáme k obědu pizzu. Právě se nacházíme na náměstí Republiky. Je tady dost akcí. Právě jsme před Českou národní bankou. Tak co, jdeme na oběd do kina? Právě jsme po obědě a teď vyrážíme na Letnou. Jo, děkujeme, nashledanou. Tak co, Míšo, jsme před Letnou. Těším se strašně. Tak pro co si jdeme? Pití. Pro pití, ano, tak, tamhle.
Bohužel jsme se s váma na Letný nerozloučili. Proto se s váma rozloučíme tady. Já vám děkuju moc za pozornost, já jsem Míša Potržítko ACS a buďte Spartani. Čau!